Opakování, vzájemná poloha bodu a přímky cvičení 3C. Přečteme si zadání. Narýsujte přímku N a poté vyznačte bod L, který leží na přímce N a bod S, který neleží na přímce N. Proveďte zápis. Jdeme na to. Narýsujte přímku N. Tak si vezmeme pravítko. Narýsujeme přímou čáru, tu pojmenujeme, máme přímku N. Jdeme dál. A poté vyznačte bod L, který leží na přímce N. Takže krátkou čarou křížek přes přímku N a označím, čili bod. L leží na přímce N a bod S, který neleží na přímce N. No takže někde mimo. Takže asi někde tady bod S. No a co teď? Proveďte zápis. Takže zapíši, že bod L leží na přímce N. Bod L leží na přímce N. Ještě musím zapsat tuto skutečnost. Bod S neleží na přímce N. Bod S leží ne, ne, neleží na přímce N. Bezva. Takže co jsem se naučil? Naučil jsem se zapisovat, že bod L nebo nějaký jiný v jiném případě leží na nějaké přímce a bod S neleží na přímce N, no ale určitě bych to dokázal i pro nějaký jiný bod a jinou přímku.